Tento formát již není omyl. Vítejte v klášteře svaté Anežky, kde se v listopadu tohoto roku bude konat první ročník festivalu vertikálních filmů Vertifilms. V kostele svatého Salvátora vám představíme mnoho filmů z celého světa, které budou jak umělecké, tak hudební, ale také i reklamní. Všechny filmy bude spojovat jedno jediné. Jsou vertikální. Ve formátu, který byl dlouhou dobu považovaný jako omyl. Nyní se z toho stává samostatné umění. Je to vysoká kinematografie. Don't be square, be verti.